Jsem měl zápasy tam v base, takže... Já myslím, že byl někde na dovolené, byl base, jo? Neříkej, no, base jsem byl, no. Zkrátka mě tam nemohli mít, protože věděli, že jsem zápasník a báli se, víš, aby k něčemu nedošlo. Jo, tak každý mě osuzoval, oni si mysleli, že to je za, že jsem neplatil alimenty na děti. Dostihla mě karma a na chvilku mě uklidili, ale jak se říká, zavřít můžou, pustit musí, že? Takže... V tom vězení se pro tebe bylo to nejhorší, bylo to ta první noc? Ten první týden mi to dávali jako sežrat v Brně. A dávali ti to pocítit pro to, kdo seš, nebo za co tam seš? Všechno prostě mi vzali, co jsem měl hrdost svojí. Ego a tak, všechno mi to zlomili. Dávali mi medvěda na vycházku, každou vycházku, když jsem šel ven, tak mi spoutali nohy, ruce, prostě dali mi pás, jo. Rosscast Carlose Vémole. Já vás zdravím u mýho dalšího Rosscastu, děkuju za to, že odebíráte můj YouTubeový kanál, nebo že celý díly sledujete na mým Hero Hero. A mým dnešním hostem, i když je zahalen, tak věřím tomu, že ho všichni poznáte, protože je to nejslavnější člen rodu Kotlárů, Jarda Security. Kotlár. Os. Já tě zdravím. Děkuju, že jsi dorazil. Děkuju. Já myslel, že už jsi pražský, ale ty jsi dorazil někde zdaleka, někde z Bohumína, z Moravy, ne? Z Bohumína, ale jsem z Kaplice, okres Český Krumlov. Jo. A co jsi dneska dorazil takhle ve stylu, že jsi takhle zahalený? Máš nějakou korunu, máš roušku nebo co? Ne. Mám zlomený zub po zápase, víš? Jo, takhle. Jsem měl zápasy tam v base, takže... Já myslel, že jsi byl někde na dovolené, byl base, jo? Neříkej, no, base jsem byl, no. Jsem trénoval a vyrazili mi zuby, no. Fakt? Musím nechat udělat. I takový jméno, jako je Jarda Kotlár Security, si nedokázalo zjednat pořádek, nebo si právě jednal pořádek a přišel při tom mozu? Byly to výzvy jako tam pro mě, víš, zkoušeli si mě a musel jsem prostě ukázat, že něco umím, no. Jo, fakt, jo? Takže nebylo to tak, že jsi tam přijel a měl si respekt, že tě znali, zkoušeli to ty frajeři? Jo, zkoušeli, ty většinou ty střelci známí to zkoušeli, no. Já jsem právě myslel, že jsi tam přijel a s respektem. A kde jsi byl, jestli se můžu zeptat? Já jsem nastupoval v Brně a tam jsem byl měsíc na pevný a pak mě převezli do Rapotic a z Rapotic mi dali bezpečák právě do Horního Slavkova. A bezpečák ti dali proč? Nebezpečný security nebo co? No, tak než nebezpečný, ale zkrátka mě tam nemohli mít, protože věděli, že jsem zápasník a báli se, víš, aby k něčemu nedošlo. Už takhle na to přihlíželi, jo. Že tě radši, jo, a i přesto, že si předpokládám, nezdržel jsi tam dlouho, tak jsi měl chování v pořádku, s bachařem asi byl v pohodě, problémy jsi nedělal, nebo jo? Ne, právě že ne, jsem plnil nad rámec, takže byli se mnou spokojení a... Ale stejně tě přeložili, jako... Museli, no. Jo, tak museli. No, takže a jak dlouho to trvalo, než jsi sednal pořádek? Byly to každodenní výzvy od začátku do konce, nebo jenom ze začátku, když jsem přišel a pak byl klid? Ty začátky asi, no, ale pak dobrý. Ty jsi asi byl ve vězení teda poprvé, ne? Jo. Byl poprvé. Dočetli se fanoušci tvoji, za co jsi tam byl? To můžeš prozradit, nebo to byla to nějaká rvačka, nebo? Jo, tak byly tam i rvačky, ale jako... Měl jsem tam toho trošku víc, no. Nechci se o tom jako nějak zmiňovat, ale... Jo, měl jsem tam toho víc. Každý jako nějak odsuzuje a tohle, ale sami neví ani tu pravdu, takže... Ale tak ne tak odsuzuje, tak právě, že teď oni toho asi o tobě lidi hodně budou psát, rozumíš? Jasně, ty seš teďka Clash of the Stars celebrita, jak o tobě lidi píšou, takže právě to můžeš těm lidem říct, jak to jako bylo, že máš prostor a tohleto nikdo... Tohle to nikdo jako nepřekroutí, víš? Jo, tak každý mě osuzoval, oni si mysleli, že to je za, že jsem neplatil alimenty na děti. Aha. Ale není to tak, zkrátka tam byly nějaký problémy, dostihla mě karma. Hrval jsem se, měl jsem špatnou minulost, víš, hodně se mi toho tam nastřádalo a zkrátka to všechno pozbírali a na chvilku mě uklidili, ale jak se říká, zavřít můžou, pustit musí, že? Takže zavřít můžou, pustit musí. Jsem zpátky. A nějaký ponaučení z celé této situace, protože asi máš rodinu, zmínil jsi děti, největší trest je to vždycky jako pro ty děti, který nevidějí tátu, tak jestli si uvědomuješ, že dneska k tobě už některý mladí kluci vzlížejí jako ke vzoru, protože tě vidějí v televizi, tak někdo k tobě vzlíží, že jo? Že bys měl být už tím jako správným příkladem, ne tím, tak určitě, ne tím špatným příkladem. Určitě je to velký ponaučení do života, hodně mi to vzalo, ale hodně mi to dalo, jo, je to prostě... Co ti to dalo? V jakém slova smyslu ti to dalo? Tak určitě jako jsem se srovnal psychicky, celou dobu jsem se soustředil sám na sebe, měl jsem dost času přemýšlet, trénovat, jo.
takže jsem se připravoval prostě. Na... Trénoval jsi tam, takže jsi vylezl nabitej. Jo, něco tam je, no. No takhle na fotkách jsi vypadal, jako všichni říkali, on tam hodně zhubl, a teďka nevypadáš, vypadáš, že jsi celkem ve formě, takže jsi asi trénoval, ne? Jo, trénoval jsem každý den, měl jsem i dvoufázový, třífázový tréninky. Fakt? I když byl v tom bezpečáku a ti tam takhle nechali kluci trénovat, vycházeli ti vstříc? No, tam se nesmí zvedat ve vězení nějaký těžký předměty a tak, ale já jsem cvičil s vlastním tělem, takže hráty tam jsou. Nesmí zvedat těžký předměty, Terminátor, když byl v base, tak zlomil několik světových rekordů. Jako může, on to může udělat. Skočil 7 metrů do dálky. Oni ho třeba budou v tom podporovat ve vězení, když uvidí, že to dělá nebo že se na to zaměřuje. Většinou to nechávají být, jo, ale je to jakože porušení toho řádu tam, jo. Jo, takže tam se nemůžou cvičit železa, protože Cverna vlastně říkal, že ve vězení zvednul 315 na bench. Jo, já jsem taky zvedl 6 frajerů, no, na bench. A ještě za to dostal vlastně diplom od ředitele věznice. Já mu určitě v tom věřím. ty máš taky nějaký diplom od ředitele věznice? Diplom nemám od ředitele věznice, ale zkoušel jsem to taky, jako tam zvednout tu postel s těma frajerama, že se tam posadí na postel 5-6 frajerů, normálně 80-kilových a zvedl jsem to, no, jako, ale tam je to spíš o takový ty klasce, jo, že to není čistá váha, víš? Jo. To tam je prostě opřený o tu postel a ty zkrátka zvedáš tu jenom tu jednu stranu, víš? Tak já nevím, já jsem jako v Anglii ve vězení byl a my jsme tam měli jako postel. Tak v Anglii úplně něco jiného, se nemůže srovnávat s Českou republikou. Tak já nevím, já naštěstí jsem v České republice nebyl, v životě jsem udělal ten jeden přešlap, tu jednu chybu, ze které se snažím jako ponaučit. Říkám, největší trest to byl pro moji rodinu, pro moje přátele a plus uvědomuji, že jsem vzorem pro některé ty mladé kluky a ty, kteří ke mně vzlížejí, takže bych jim chtěl jako ukázat tu jinou cestu. To by asi taky, protože já jsem slyšel story a z věrohodného jako zdroje, že třeba syn jednoho z trenérů, Jirky Denisy Procházky, který má 8 let, za ním přišel a říká, tati, myslíš si, že Bírka porazil Jardu Kortlára? A normálně se ho takhle vážně zeptal, takže takhle ty mladí kluci určitě přemýšlej. No a když byl teda poprvé v tom vězení, co pro tebe bylo to nejhorší? Bylo to ta první noc, takový to nevědění, že tak, do čeho jdeš? Ten první týden mi to dávalo jako sežrat v Brně. Tam mě označili hned 3 výkřičníky na katr prostě. A když chodili prostě otevírat mi ten katr, tak tak mi to dávali opravdu jakože pocítit. A kdo, ty spoluvězni, anebo ty bachaři? Bachaři, jo. Jo, přímo, no, oni jakože věděli, kdo jsem, ne, tak. A dávali ti to pocítit pro to, kdo seš, nebo za co tam seš? Že viděli, jako za co tam jsem, ale zároveň i pro to, jakože, že to jsem já přímo, že to je ta moje postava, jakože. Takže mi to dávali prostě pocítit a zlomili mě psychicky hned prvních 14 dnů. Tam pro mě v Brně bylo opravdu peklo na zemi. Že jsem nečekal, že něco takového dokáže člověk zažít, že jsem tam byl sám, připravil jsem si bezmocnej, všechno prostě mi vzali, co jsem měl hrdost svojí, ego a tak, všechno mi to zlomili. Takže jak ti to vzali, jakým jako způsobem ti to brali? Dávali mi medvěda na vycházku, každou vycházku, když jsem šel ven, tak mi spoutali nohy, ruce, prostě dali mi pás, jo. A vedli mě prostě, nesnal jsem se na nikoho dívat, nikoho zdravit, dívat se do země nebo do zdi. Furt mě kontrolovali a tak, jakože otáčeli mě, šacovali a tak, jestli něco nemám u sebe, abych něco nepřenesl, nějakou zbraň nebo tak. A bylo to hnusné, jakože dávali do výsledačky vždycky, jo, jdete ven, Kotláre, říkám, jo, ruce ven, tak jsem dal ruce ven, dostal jsem pouta, zavřeli to malé okýnko, otevřeli dveře, otevírám celu A244, Kotlár security, pozor, pozor. A tam jich stálo 9, všichni úplně hnusný pohled na mě, vylez ven, tak dali mi pouta na nohy, řetěz, tohle, dali mi ruce k pasu a takhle jsem musel chodit prostě na ty vycházky měsíc v kuse každý den. A byl to normální režim, nebo jsi byl jediný, komu to takhle dělali? Když tam je nějaká jakože osoba, která je nebezpečná pro okolí, tak tady to dávají. A připadáš si, že jsi nebezpečný pro okolí? No právě, že ne. Právě, že ne, já jsem je tam potom i o to prosil, musel jsem psát všelijaký žádanky a tak, aby mi to sundali, že jsem normální člověk, že nejsem nebezpečný. A oni mi řekli, že to je kvůli tomu vlastně, že jsem nejznámější zápasník z České republiky v Clash of the Stars a že bojuju v kleci a že oni prostě musí jako tady to dělat, že to je v jejich jako tom,
No, v té režii. Asi si nebyl jediný bojovník, který tam takhle byl s Verminátorem. No určitě ne. Ten tam taky byl, teďka tam sedí vlastně Mavar zavřený. Myslím si, že Petr Pino Ondruš. Tam byl pár těch jako známých zápasníků. Zápasníků tam bylo a nikdy jsem neslyšel, jako, že by dostávali takovýhle treatment. Takže si myslíš, že ti chtěli dát buď extra za vyučenou? Určitě. Abych se ponaučil z toho trestu, tak si myslím, že mi to dali pocítit a tak hodně mě to poznamenalo. Ponaučil jsem se z toho, co jsem všechno dělal dřív, jaký jsem byl. A já si myslím, že to vězení mi hodně dalo, protože mi to srovnalo psychiku úplně totálně. Měl jsem dost času přemýšlet nad rodinou, o jaký čas jsem je připravil, i děti vlastní, takže jo, prostě no, tvrdá škola, potřeboval jsem si to vyzkoušet, abych věděl, co to je a jak víc si vážit života, seberealizace a tak. A na celé jsi byl sám, nebo měl jsi tam nějaký kolegy? První měsíc jsem byl napevný na malý sám, to bylo v tom Brně, a pak vlastně mě převezli do těch Hrapotic, tam mě přivítali bratranci Kotlarové, tam byli na trestňáku, na trestním oddílu, tam měli celý baraky jakože na starost a dělali tam barakovýho kapečka, takže mě tam přivítali a hned jsem měl klid. Jo, takže tam asi bylo líp, tam jsem měl rodinu, jak ty už někdy říkal, že kdybych proti vám zápasil, že vás je několik autobusů, jo, že vás je hodně. Ono hlavně venku, jakože Romové, jsme menšina, protože ve vězení jsme většina. Takže asi tak, jo. Všichni jsou zavřený, jo. Většina, jakože, jo. Čím myslíš, že to je? Páchaj. Že co? Páchaj. A proč? Proč jsi z toho jako neponaučený? Jako ty jsi teďka vylez, říkáš, že jsi ponaučený, myslíš, že pro ně to tam... Většina nemá jakoby takový možnost nebo takový štěstí v životě, že někam dojdou od nikud, jo. Já třeba jsem... Každý máme přece stejné možnosti, každý máme jasný, dvě ruce, každý máme stejnou hlavu. Ale nemají všichni stejné myšlení, víš, že prostě nemají to tam jakoby tak, jak by to mělo být. Že někteří se třeba zeptáš, co budou dělat, až vylezou a oni řeknou nic, budu chvilku žebrat, budu na ulici, pak se svetuju a půjdu něco ukrát, jo. Když tak při nejhorším na zimu se vrátím zpátky, protože tam mají teplo, vodu, jídlo, stravu, světlo, to, elektrika, víš co, všechno, takže tam jsou někteří i spokojení. A tak to byla tvoje rodina, o to, ty jsi jim mohl pomoct jako mentor, ne? Jako řízím kluci, ono to jde jinak, podívejte se na mě. Jo, oni ve mně viděli tady to, jakože to světlo, ale je to zároveň smutný, protože já jsem se s celou svojí rodinou ani nestýkal nikdy, jenom když někdo umřel v rodině, jo, tak jsme se sešli. Až nás je hodně, ale nás, jak to říkal Pepík Čonka, nás nespojuje sláva, bohatství a tak, nás spojuje smrt a utrpení v rodině, víš. Takže je to smutný a určitě jako jsem pro ně byl vzorem, že mě i podporovali v tom, trénoval jsem s těma s klukama, pohoda, jo, ale jak říkám, nemají všichni takový štěstí jako já, no. Tak jsem vděčný za to. Každý je svýho štěstí strůjce, že jo, taky proto asi něco musíš udělat. Kam se budou teďka směřovat tvoje, jak dlouho už jsi vlastně venku? Tak mě pustili v pátek. Teď v pátek? Jo. Aha, tak to je fofor, tak. V pátek mě pustili a moje kroky budou určitě směrovat zápasy a hudba, muzika, budu nahrávat videoklipy, skladby. Napsal jsem tam 40 textů, jo, ve vězení, takže jsem prostě pracoval na sobě a tak. A mám teď o čem rapovat, mám jim co předat teď tý mladý generaci. V tom rapu jako vím, že jsem dobrý a hlavně mám docela dost dobrý velký představy v těch videoklipech a tak. Takže to dokážu všechno teď zorganizovat s pomocí mojeho manažera a vlítnem do toho a ukážem ty. To je velký štěstí, ty máš manažera, který se o tebe stará, jo? Jo, naštěstí, jo. To bych taky potřeboval. Jo, ty nemáš. Jo, já nemám, ty vole. Hele, sám si peru, víš, jak to že je. Jak potřeboval někoho, kdo se o mě takhle postará. A stará se o tebe i manažer, když jsi byl vevnitř? Protože ono je celkem složitý organizovat ten život venku, speciálně když máš děti, rodinu a nějaký zázemí a nějaký povinnosti vůči zápasení, vůči natáčení a tak dále, tak manažer ti pomáhal s věcma venku? Určitě, já mu chci za to srdečně poděkovat, za to, že se o mě celou dobu staral, že mi pomáhal a hlavně, že mi pomohl dostat se ven. A byl mi oporou, prostě staral se o mě celou dobu, takže Sold Out Festival bude hořet, až bude nějaké vystoupení, tak mě tam všichni uvidí,
rozjedem to tam ve stylu. S tou rožkou se ti bude špatně zpívat, to budeš muset asi... To už budu mít snad zuby hotový, ne? Už budeš muset mít hotový. A říkal jsi, že ti pomohl dostat se ven, tak dostal ses přesně na čas nebo dřív za dobrý chování? Na půlku. Takže se zase choval na drámec. Jo. Na drámec. Chodil jsem třeba do práce? Chodil jsem 4 měsíce, jsem makal. 4 měsíce jsem makal, co jsi dělal? Já jsem tady měl nedávno řepku a ten byl v pekárně, ten pekl. Jo. Co ty jsi dělal? To jsou lidi, se kterými já si nemám co říct. No a v té kleci strachu, tak to je něco podobného jako v celé ve vězení, ta je taky malá. A tak potom, když ses dostal o ten barák dál, tak měl jsi nějaký jako spoluvězně, nebo dal tě třeba s bratrancem na pokoj, nebo jsi byl furt sám jako nebezpečná osoba? No. Jak je velká ta cela, když vás tam je 9, to jsem taky jako nikdy nezažil. A hlavně jsem věděl, že kdybych já vzal do ruky telefon a někam bych se ukázal nebo tohle, tak bych automaticky dostal další jako trest navíc, jo, za to. Co drogy dostáváš do českých vězení? Jsou tam pod vlivem některý ty spoluvězni? Oni všichni berou ty prášky, Lyriky, Kventáky, Tramaly, Subotex, tak tam je to smutný, tam je to zlý, tvrdý místo prostě, jo, pro tvrdý chlapy. A i tak se tam i celkově to tam mají na tom stavěný, takže to tam dá hodně pocítit, to vězení. A čekají na tebe určitě nějaké povinnosti, složenky, tohle, nezaplacený, dohnat. Tím se asi člověk Češko taky srovnává, ne? Po 11, ty vím, že jsi měl venku manažera, který ti pomohl, ale je toho teďka hodně, ne? Protože tam, já si pamatuju, tam jsem jako svůj klid, večer tě zavřeli, šel si zlehnout. Jsi teda zodpovědnější než kdokoliv jiný na světě, jako nezlob se na mě. Děkuji. Ale já nevidět svoji ženu 11 měsíců, tak na nějaký papíry seru. Okay. Klet smrti. Rozkaz Karlose Vémole.